Sportu zdar! Nazdar! Prosím tě, ty jsi trenérka gymnastiky. Ano. Mám takovou prosbu. Musím splnit sestavu pro ostravské sportovní hry. A co musíš splnit? Jakou sestavu? Podle mě je to docela jednoduché. Musím splnit kotol dopředu, přeskok přes kozu a kotol vzad. Jo, tak to zní v pohodě. Víš co? Hele, o nic tě neochudím a můžeme jít vyzkoušet rovnou všechno. Tak super, tak jdeme na to. Začněme těmi kotouly. Pak to spojíme s tím ostatním, co říkáš? Jo, to zní jako plán. Tak. Prvně začneš v podřepu. Budeš mít pevné ruce, hlavu schováš, dáš si na ní pozor, budeš mít kulatá záda a pak zadek jenom dostaneš nahoru a vyskočíš. Technicky je to stejné, nebo podobné. Mm-hmm. Zase začínáš v podřepu, ale tentokrát ty ruce pokrčíš a dáš k hlavě. Mm-hmm. Záda máš stále kulaté a hlavu zase skloníš. Pak už jenom uděláš kolíbku a dostaneš se zpátky. Jdeme na tu kozu. Tak jdeme, je to jednoduché. Jediné, co musíš, tak se musíš pořádně rozběhnout a odrazit pořádně z nohy. Pak už se jenom odrazíš o ruce, rozběhneš nohy a je to hotové. Tak jo. Rozběhneš se, odrazíš a doskočíš. Kotol vpřed. Začneme v podřepu, ruce pevné, kulaté záda, skok přes kozu, rozběhneš se, doskočíš, otočíš se. Podřepu, kulatá záda a je hotovo. Nezapomeň pevné ruce a kulatá záda. Výborně, pořádně se rozběhni. Perfektní. Kladina, co na ní vlastně musíš splnit? Kůzi, poskok, otočku a podřep. Tak víš co, já ti to rovnou ukážu, co říkáš. Dobře. Jsme na kladině. Chceme chůzi, takže musíme být rovné záda, ruce upažit a dívat se na konec kladiny. Pak už jenom chodíme jak po zemi. Není na tom nic těžkého. Pak si tam měla co? Poskok. Poskok. Takže dáme nohy za sebe, dopneme kolena a vyskočíme. Super. Dále tam mám otočku. Otočku. Tak, pokud jsi pravák, tak máš pravou nohu vepředu, výpon a otočím. A poslední tam byl podřep. Podřep. Takže na tom není vůbec nic těžkého, dáš pravou nohu zase dopředu a dřepneš. Jdeš to zkusit? Dře. Výborně. Balanc. Narovnat se, rovná záda, ruce a dívat se na konec kladiny. Perfektní. Ano. Skvělá. Tak. Teďkom nožky k sobě a výskok. Výborně. Tak, zkusíme se otočit, neboj jo. Se. Trošku. tak na špičky a obrat. Výborně. Tak. Tak, teď dáš pravou nohu dopředu. Pravou nohu dopředu. A zkusíš dřep. Perfektní. Já si myslím, že za toto si zasloužíš minimálně tu čokoládovou medaili. Díky, já si prostě myslím, že ten pohyb je super. A vy si tu svou medaili jděte vysloužit. Sportu zdar, nazdar! Hele, co tomu vlastně říká koza?